Kyn se zúčtoval s Vémolou a zůstává šampionem. Známe dva semifinalisty Tipsport Game Changeru a turnaj Octagon 43 trhal rekordy. O víkendu se udály velké věci, jdem se na ně společně kouknout. Octagon News. Partnerem Octagon News je iDNES Premium, vstupné do největšího světa prémiového obsahu. Patrik Kincl v sobotu před zraky po strop narvané O2 arény došel ke své pomstě. Porazil Carlose Vémolu, obhájil pás ve střední váze a především si uzavřel jednu 5 let trvající kapitolu ve své hlavě. O inspektorovi už se nebude mluvit jako o někom, kdo měl blízko k poražení Vémoly, ale jako o někom, kdo ho skutečně porazil. A takových chlapů po světě moc nechodí. Mezi Čechy je Paťas dokonce vůbec první. A patří mu tak zasloužená gratulace. No počkej, trochu víc, ne? No pořádně. To je ono. Když to takhle shrneš, tak ty vlastně jo, no. Dlouhých 5 let čekání na odvetu tak Patrik skoncentroval do 25 společných minut v kleci, kde Terminátorovi sebral jeho největší zbraň. Nedovolil mu ani jeden takedown a zády opřený o pletivo, mu loktama, takhle šikanoval obličej. Další loket. Zápas se neobešel bez kontroverzí. Žádný takový podobný duel, myslím, nikdo z nás ještě neviděl a tak si ani komentátoři, ani další profesionální bojovníci nebyli dlouho jistí, jak rozhodčí tenhle duel můžou v jeho průběhu bodovat. Na stranu Carlose viděl zápasit třeba David Kozma, který byl jakožto Kinslův sparring a kamarád za svou minelu okamžitě pozván k intenzivnímu školení o pravidlech. Podobně to viděl i Carlosův roh, což se možná Terminátorovi stalo osudným a jistí si nebyli ani bookmakeri. Příručka však praví. Prvním pravidlem bodového rozhodování je efektivní striking nebo grappling. V moderním pojetí MMA byl výraz damage nahrazený slovem impact, tedy vliv nebo dopad. Jinými slovy, Carlos sice vyvíjel tlak, jeho grappling a pokusy o takedown však nebyly efektivní, zatímco inkasoval spoustu signifikantních úderů. Tak doufám, že už vám to je jasný, mládeži. Hodina pravidel MMA končí a příští týden si z toho napíšeme test a neběhat po chodbách. Patrik tedy dle pravidel zaslouženě vyhrál a posunul se na své maximum, 46. místo ve světovém žebříčku. No a vyhrávali jste i vy. U Tipsportu jste na výhru Kincla vsadili přes 5 milionů a schválně by mě zajímalo, kdo z vás si odnesl nejvyšší výhru. Ukažte nám své tikety a ten nejhezčí si tu zase příště ukážem. Jak už to tak ve sportu bývá, na jedné straně se slaví a na té druhé panuje smutek. O to větší, když přišel po tolika výhrách v řadě. Vémola aktuálně platí takzvanou daň za úspěch. Nepsané sportovní pravidlo totiž říká, že čím déle si na špici, s tím větší výšky pak padáš dolů. Těžká prohra s rivalem potkala ve sportovním světě i jiné velikány. Conora McGregora, Rafu Nadala a třeba i Cristiana Ronalda. A ve všech případech byla doprovázena odlivem fanoušků nebo taky nenávistnými komentáři. K těm se vyjádřil taky Ondra Novotný, když napsal: je to smutná součást hry, které se nevyhneme, ale prosím, vynechme rodiny. Tam je tlustá čára, která může udělat z toho velkého zážitku velké zklamání. Po prohře v zápase století Carlos zažíval psychicky náročné období. Podle prvního vyjádření na Instagramu to ale vypadá, že by se stále ještě aktuální šampion polotěžké divize chtěl ještě letos vrátit do klece. Tak věřme, že se to povede a že zase společně uvidíme tohle. Nebo tohle. Zápas století v tuhle tu chvíli se stává skutečností. A co na to Attila? Ty si mi dal šancu ísť s tebou, keď som má túto istú situáciu. Ty si bol na víťaznej vlne a ja som má prežatý zápas. A ty si mi hovoril, že to robí žiadny problém, že dáme si to spolu. Presne, preto je to video. Aby si sa troška prebral a ja takisto ti dám tú šancu, aby si sa vrátil silnejší. Tento prehratý zápas vôbec neberem. David Kozma se poprvé po téměř 5 letech neobjevil v hlavním zápase turnaje. Při svém návratu do O2 areny si sebevědomě poradil s nebezpečným lohorem a postoupil mezi nejlepší 4 Tipsport Game Changerů. K tomu samozřejmě náleží i krásná odměna a podle někoho dokonce i pás. Chápu, síla zvyku. Na vítěze pak čeká 300 000 eur a my jsme se už mnoha lidí zeptali, co by s takovými penězi
udělali. Já si myslím, že bych to dala do cestování. Si bych to uložil, rozdělil, dopřál bych dětem nějakou pěknou dovolenou. Já bych se snažil co nejvíc přiblížit se k Vémulandu. First edition Charizard Pokémon kartičku. 7 milionů korun, to už je krásná sumička a hodně nul, za kterou by se dal procestovat celý svět. Co byste s ní udělali vy? Napište nám do komentáře. Tolik tedy dva postupující. Druhé dva semifinalisty poznáme za 3 týdny na turnaji v Oberhausenu a vzejdou z dvojic Veličkovič Jungwirth a Grabinski Michailidis. K vidění byl ale i doslova světový unikát. Ve druhém čtvrtfinálovém duelu totiž Luis Glissman vytáhl proti Fansheidamovi submisi, kterou svět neviděl přes 30 let. Invertit omoplata v podání druhého známého semifinalisty se okamžitě stala adeptem na ukončení roku. A to nejen u nás, ale i ve světě, jak psala zahraniční média MMA Junkie nebo MMA Fighting. A palec nahoru poslal i bývalý šampion UFC. No a unikátní byl turnaj Octagon 43 taky z pohledu čísel. O 2:30 ráno sledovalo 45 000 z vás na YouTube živě tiskovou konferenci po turnaji. To je rekord, který jen tak někdo nepřekoná. Mezi čtvrtkem a sobotou pak Reels na našem Instagramu získali přes 21 milionů zhlédnutí a náš profil pak 10 000 nových fanoušků. O Octagonu se psalo a mluvilo doslova všude. A tak je jasný, že si marketingový ředitel Nikola Spátek mohl v hlavním předzápase už zvesela prospěvovat. Byla to prostě parádní jízda, na kterou budeme všichni ještě dlouho vzpomínat. A protože těch číslovaných turnajů je čím dál tím víc, přidejte si do paměti číslo 43 a zařaďte si ho hned vedle čísla 15. No a kdo by chtěl nakouknout i do zákulisí, na našem YouTube najdete exkluzivní Na dohled After, kde jsme sledovali Patrika Kincla od momentu jeho zdvihnuté ruky v kleci až po odchod z O2 arény. O víkendu jsme vám přinesli i skvělou zprávu na léto. I letos se totiž společně sejdeme na Štvanici. Teda s těmi, kteří právě v tuhle chvíli nezaváhají a rychle sáhnou po svém lístku, protože od soboty se prodalo už 70% kapacity. No tak honem na Ticket Portal, ať tam jsme všichni společně. A my se uvidíme zase příště.